právě odbyla půlnoc. Přejeme vám všem hodně štěstí, hodně pouťových, hodně zážitků, hodně kamarádů, přátel, máte a ať už je ten rok 2024. Mějte se, slavíme ze staroma, půlnoc, užijte si to. Vítejte v novém roce 2024. Připili jsme si, fakt je dobrý, Bohemia no Sek Pink. No. Jako tohle to mi nevím, to na mě úplně akorát. Tak a užijte si o něj stroj. Dobře. Co? Na vás to jako vědět. Jo, tak chviličku. A to posadkový v ruku. Jo, jo, baby. Cože? Tak jo. Baby. Baby, čau. Bratí Kermis, Czech Kermis TV. Panoušci Michal a Jirka. A jo, jdeme na to. Na Bobika. Happy New Year! Tak. Vítejte teda ještě jednou v roce 2024! Máme krátce po půlnoci. My se jdeme přesunout teď na Václavák. Tak zatím, čau es! Toto je kapuska ze Staromáku! Jo, tady to žije! A jdeme ještě, pojďme! A ještě tam jenom pak kombi. Praha, prej zákaz pyrotechniky, to čumím! To je opravdu zákaz! Jedem bomby! Jen bacha, aby to nebyl ten střelec. Protože tenhle střílí hodně. To by bylo černý. Tenhle střílí hodně vysoko. Ale samozřejmě, budeme to brát trošku s úctou taky. Tak jdeme. Tak a my se teda přesuneme na ten Václavák. Zatím.